doprava a doleva. A se na najdáš z druhé strany, vidíme. Co tam uvidím? Rozdělovač tajte až tady do patra. Ajší, trojka, čtvrtka. Udělejte průzkum nahoře, o patro výš. To je tam ty vrata, ano. No, a podíváme se ještě tady. Jestli tu není okno nějaké. Tady, no. Je tam, že? Z druhé strany těch vrát.